Tak dneska letím do Japonska, ale povedlo se mě ráno zaspat. Takže to bude dneska v poklusu a zbytek si řekneme až na letišti, jestli se tam dostanu včas. Jo, na tohle běhání jsem fakt starý už kurňa. Jsme na prvním terminálu letiště Hongqiao. Zdá se to k nevíře, ale ještě před takovýma 20 lety tohleto bylo jediný letiště v Šanghaji. Mezitím stihli postavit pudong, stihli ten pudong dvakrát tak rozšířit, no a na druhé straně tady přistávacích drah stihli postavit ještě čtyřikrát větší terminál 2. Takže asi takhle rychle se ta Čína mění. Jo, já věřím tomu, že za další 20-30 let to tady bude úplně jiný a už to tady nikdo nepozná. Letíme z Číny do Japonska s japonskýma aerolinkama, takže kdo má korejský telefon, ať jde do háje. Ty malé letiště mají spoustu výhod, ale taky spoustu nevýhod. Ta výhoda je, že během 10 minut jsem prošel pasovkou bezpečnostní kontrolou a jsem u gateu. No a ta nevýhoda je v tom, že tady jsou salonky tak malý, že jsou v podstatě pořád plný. No, takže jsem akorát tak přišel do salonku, tam jsem viděl, no, není kam si sednout, jsem si vzal akorát jednu fantu a šel jsem si sednout ke gateu. Za normálních okolností bych to nedělal, ale tentokrát je tady jedna hodně zajímavá věc, protože z Hongqiao na Hanedu lítají čínský aerolinky a lítají japonský aerolinky. No, protože jsou jak Číňani, tak Japonci patrioti, tak většinou Číňani lítají s těma čínskýma a Japonci s těma japonskýma. No a protože dneska sedím v ANA, tak mám kolem sebe samý Japonce a je tady úžasný klid. Vlastně jediný člověk, který tady mluví nahlas, teďka jsem já, takže se trošičku stydím. Tak jsme na palubě a ANA mají tři takový hlavní konfigurace těch Boeingů 777. První to je čistě na domestický lety, to je strašná sardinkárna. Druhá pak je na krátký mezinárodní lety, v tom sedíme my. A třetí je na dlouhý lety, kde mají opravdu všechno i ty premium ekonomy a hezký sedačky. A já si myslím, že ani tohle není špatný na ty 2,5 hodiny. Je to lepší než cokoliv, co by nabídli na stejný trase čínský aerolinky. Takže 302 lidí nabordovalo za přesně 19 minut. Což je dost dobrý výsledek, ale není to ten nejlepší výsledek, protože na Okinavě jsme za 18 minut nabordovali 565 lidí do Boeingu 747. Ale je tady krásně vidět, jak to vypadá, když se cestuje s Japoncema. Protože odhadem v tomhle letadle z těch 300 lidí jsou 3 bílí, nějaký 10 Číňanů a zbytek jsou všechno Japonci. Takže jde všechno rychle, je tu úžasný klid. Zase, jak říkám, jediný, kdo tu řve, jsem já. No. Klasik, dneska by to nešlo. V Tokiu jsou dvě letiště, jednak Narita a pak taky Haneda, která je blíž centru.
My teďka přistáváme na Hanedu, což je fajn, protože na Naritu, já nevím, v 9 případech z 10 jsou na přiblížení hodně nepříjemné turbulence. Ale na Hanedě je skoro vůbec nic. No a jsme v Tokiu. Za normálních okolností by teďka sprintoval, abych byl první na imigračně. Ale protože se mnou letí jenom Japonci, tak je to úplně jedno, že jo? Protože z našeho letadla vlastně, jestli jsme tam, já nevím, 10-15 cizinců. Takže to bude hodně v pohodě. No a tímhle končí trip report z letadla ANA. Jak je vidět, celý Tokio žije hrama, protože se zrovna koná Tokyo Game Show, takže třeba po Shibuya se prohání motokáry, kde jsou lidi převlečený za postavičky z Mario Kart, ale to už je do úplně jiného videa. Takže u další reportáže zas někdy nashledanou.